Karel Gott. Posaď se. Dobrý večer. Se. Ano. Já jsem si vzal do tramvaje, než jsem sem jel. Než jsem sem vzal tvoji biografii. Ano. Autobiografii, ano. Ano, to se, kterou no. Si psal opravdu ty. Ano, to já taky znám. Já už znám tvůj rukopis. Jo? No, tak když jsi psal tolik... To je pravda. Věcí už tak. No, ale zase nemlaď se mnou o mikrofon, Karle, když tady má... Jo, ano. Když taky... Tak, ale já nemám u sebe tušku, jestli si to... Už tam mám věrování. Tady je hodně pikantérií. No. Já tady nechci dělat reklamu tvý knížce. To ne. To ne. Už je ležák, to můžeš. To už je, no. To už... No. Nebo... Chceš já ještě to nepotřebuji. Doplnit nějaký, nepochopil jsi něco z mého života? Jo, hodně jsem se poučil. Jo? Máme řadu společných věcí. Spolu? Ano. No jméno například. No ne, jako třeba představy v mládí nebo v klukovských letech o tom, co jsi chtěl dělat. Tobě se to podařilo, mně ne. Jako kluk, když mě bylo 10-12, jsem byl sice biografový, vděčný divák, no. Chodil jsem na některé filmy i 3x, 5x, no. Na Oldřicha Novýho, Vlastu Buriana a často jsem si přál, kdybych tak dostal jednou roli. Hele. Ale ty jsi dostal v 12 letech už ano. Roli v Ostravském divadle. Ano, ano. Říkám to dobře. Já řeknu proč. Ano. Protože jsem měl talent. Karle, to je pravda. Já se za to nestydím. No, jasně. A ty jsi chtěl být hercem v těchto letech? Ano. Fakt, jo. A zkoušel jsem to tak všelijak na děvčata ve škole, na učitelku. Ve 12? Ano, takový ty milovnický ksichty. A, no, jako Oldřich Nový třeba? Ano. Yeah. No, ten mě nedělal v obličeji moc, ten nehrál. To byl takový ten jeden z těch herců, co nepotřeboval hrát. Ano. A toho se držím dodnes, nehrát. Ano. Dobře, prostě... Karle, jestli tomu dobře rozumím, tak ty jsi jako dítě vůbec neuvažoval o tom být zpěvákem a chtěl jsi být hercem? Ne, v začátku 50. let to, co vysílali v rádiu, nebyl zrovna můj vkus nebo moje parketa, po které bych toužil tak dobře. Zpívat. A kde to teda vzniklo, to zpívání? Jestli nemusíš říkat přesný datum, ale kdy tak jako najednou si zaspíval někde někomu, a že, pozor, to, nebo sám si slyšel, Hergo, to jsem nevěděl. Jako kdy, jako veřejně třeba, myslím, jako já nevím, na besídce vánoční nebo tak něco? Na žádných besídkách jsem nespíval, ale byl jsem tramp, jo? Jo, takhle. Takže jsi jel na čundr? Ano, čundr country, koupil jsem si kytaru. Ano. A jeli jsme prostě do Štěchovic, nebo tady prostě na ty romantické místa, kde se scházeli trampové a ano. Dělali se takzvaný potlach. No jasně. To byly takový festáky tenkrát ano. U ohně. A tam jsem vyhrál. Počkej, tam soutěž to byla soutěž. Počkej, ty jsi si koupil kytaru a ještě si nevěděl, jestli umíš zpívat? No ne, to tak to tenkrát jsem zpíval tak to jako prostě, ale už jsem pro se sebe. Snažil, ano. Ne. Ne. No nejdřív pro sebe, musel jsem to cvičit no, doma. No to mě zajímá, ten zlomový okamžik, když jsi sám najednou, Hrgot, a jsem tenor. Tak dalece jsem ne, nedošel. Ještě ne. Ne. A já jsem prostě se snažil zpívat jinak, než tehdejší baritóni. Ano. V té době letěli baritóni, takový ty uspávací hlasy, že jo.
No, vím. Dobrou noc, ti tiše šeptává. A víš, že ti to tam spadlo už celkem jako z toho tenora. No, tak tam jsem vyhrál a kluci mi říkali, hele, ty máš docela talent, tak proč to neskusíš někde? Teď jsou takové soutěže, no, to byly jako první vlaštovky, že byly soutěže zpěváků, hledáme nové talenty, ano. Se to jmenovalo. Já si to pamatuju. A bylo to v Radiopaláci nebo ve Slovanském domě a přenášel to rozhlas. Obrovský úspěch, vystoupil jsem, ale jenom ne u Poroty. Porota se zděsila. Počkej, jak se pozná úspěch v rádiu? Víš, ty lidi to poslouchají doma a tak neslyšíš, jestli tleskají. Jo, u publika. Ano, ano, ano. U publika ano? Jsem tu píseň, takový countryovej valčík, jodlovací, a to se hrozně líbil publiku. Ale Porotě ne. Jaký suchoprdi to byli. Publikum vyžádalo, no, ano. Nemusíš to opakovat. Takhle to tehdy řekl kapelník Karel Krautgartner. Ano. To jsou suchoprdi a nedělejte si z toho nic. Ano. Jo, podívejte se, co publikum dělal. Ano. A to je pro mě měřítko. Ano. To byl první angažmá, Krautgartner. No. Že jo? Ano. Já bych se, Karle, přece jenom chtěl vrátit, my jsme trošku ulítli od toho herectví. Jako, ty to prakticky jako říkáš i nedávno, to řekl, že to je tvoje takový, tvůj sen, prostě hrát. A já jsem nevěděl, že to bylo v dětství, ale měl jsem pocit, že se to dostavilo až teďka, ta tvoje touha hrát. Ty jsi přeci například ve filmu hrál mockrát, ale většinou zpěváky, anebo sám sebe. Ano, že jo? To ale ty chceš hrát, říkám to dobře, chceš hrát roli někoho. Dramatickou roli. Ano. Někoho, do kterého se převtělím doslova. Ano. Aby si podmysleli, že to je divák, God. Ano. To není God, to je prostě... Kriminalista. Ano, ano. Který je podobný Kotovi. Ano. Prostě kladná postava. Ano. Ale mně se líbily role Alana Delona, kde člověk neví až do konce filmu, jestli je to kladák, jestli je to ten kriminalista, anebo je to gauner. To je pravda. To byl, ten se mi líbí. Jo, tak to jsou tvoje vzory. Prostě tak Gaben, to je ta starší garnitura. Jo, a Alan Delon, takže si chtěl být i za hezkýho. Ano, a za... A milovníka, prostě co? Oldřich Nový, to byl jasný. Mistr těch, klasika. Těch řečí, ano. Jo, který dělali dojem, madam, jste krásná v tom županu, máte ráda vlahé letní večery. To si řekl tý učitelce, jak jsi říkal tohleto. Tam jsi to zkoušel na učitelce. Ano, tak ale, jo. To jsem zkoušel takový... Doma. Ne, na ní. Na ní jste ano, kluci. Ano. No, máte krásný. Zatímco kluci přišli v teplákách a tak do třídy, tak já jsem se vohodil do dvouřadového obleku a prostě do školy, kravata, do školy, která do školy. K tomu ladila a prostě jsem na ní dělal ty pohledy a vážená paní učitelko, možná, že se mýlíte, ale jo, a tak jsem to zkoušel. To byla matikářka, nebo co to bylo? Různě jsem jí kreslil, jsem jí taky. Jo, takhle. Byla věc, co to tam děláš, ukaž. A když viděla, že jí kreslím, tak si stěžovala. No, ale už o tom nechci mluvit, to je... Dál už bych ne... Kralou, takový. Ano. No, ale ptal ses na to, na to herectví. Na to herectví, že se ti to snad už plní občas, jako ne, už hraješ, jako, sice ne ještě kriminalisty nebo detektivy, že jo, ale v pohádkách. V pohádkách, ano. Hraješ, že jo? Ano. Teďka bude premiéra pohádky, kterou jsem točil... Nedávno, ano. A tam mě dali vybrat, jestli chci hrát krále, anebo kováře. A tak jsem si vybral kováře. No jasně. Mimochodem tady v tom posledním filmu, v té pohádce, tam jsi si zahrál se svýma dcerama a tam hraje kováře. Šarlotka hraje vnučku moji.
Ano, takže až to uvidíte, tak Kovářova vnučka je Karlova dcera. Ale první roli, kterou jsem dostal, tam mě neukázali zatím v tom filmu, byl Limonádový Joe. Ano. Potřebovali někoho, kdo si umí vymýšlet anglický texty. Jo? Ano. Protože celý ten film byl vlastně parodie na western. Ano, na western, ano. Takže už to Limonádový Joe, že? Kola Loka a tak dále. Všecko to byla parodie. Ale my potřebujeme zpěváka, který umí na tu melodii danou vymýšlet text anglicky. A tam někdo řekl, v Alfě zpívá, to byla kavárna, že jo, no. Se ještě zpívalo v kavárnách a tančilo. A se ještě lidi bavili. To byla doba, když jsme nadávali. Takže Limonádový Joe, tam jsme začali. Tak jsem dostal takovou tu melodii, že jo, a zpíval jsem so far from me to say, mučačí, mučačí, úplný nesmysl. Ano. Ano, ale... Teď jsem se chtěl zeptat, co to znamená. No, jsou to nesmysly. Musím říct, že trošku mě to zůstalo až do dnes. Takže někdy takové poučení je v té naší branži, když zapomeneš text, nesmíš přestat zpívat. Ano. Pořád zpívej cokoliv. A lidi mají pocit, že se přeslechli. No dobře, tak jako říkáš, že v pár filmech si samozřejmě hrál. Dobře, pojďme si říct, že taková ta role, která opravdu, kterou si představuješ, něco takového, nevím teďka, co, takže na tebe třeba čeká, že zazvoní telefon v pondělí, co? To přijde v životě, anebo to nepřijde. Ano, ano. Tak já čekám, už čekám hodně dlouho. Myslím, že mám ještě času dost. Ano, ano. Co myslíte? Já si taky myslím. Já se radši zeptám žen vždycky. Ty to umí odhadnout. Tak nevím, jestli víš, že je to atomová váha, teda. Takže radši neprovokovat. Víš, jo, Fabiana, jo? No, taková. No, ale, Karle, bavíme se už nějakou dobu a vlastně o tom zpívání jsme toho zatím moc neřekli. Mimochodem, teďka nějak jako jsem se dověděl, že toho Slavíka nějak jako už zrušili. A já nevím, seš rád? Je to smutný. A je to, pro mě je to smutný. Smutný. A kam bys to dával pořád? Teď to už máš plnou regál tamhle doma. Ale místo se najde. Takže ti to mrzí, že Slavík... Ano, mrzí mě to. Jo? Věř mě, že i kdybych byl předposlední, takhle to začalo, Slavík 62, ano. Jsem byl na 49. místě. Ano. To byl Valdemar, velký zpěvák, velká hvězda. Tenkrát fungovaly prostě na ženy ty typy takových těch... Jo? Chlapáků. Takový ty dálky toužil po těch dálkách, ano. Pak zase toužil domů. Ano. A člověk měl pocit, ano. Že se stává lepším člověkem, ano. Když ho slyšel. Byl to prostě takový chlapák, no a pak takhle se to střídá v životě. Ano. Pak přišel lyrický tenor, ano. S oslazeným kafem. Ano, ano. Žádný dálky. Ano. Trochu víc. Trochu víc, ano. Jako, ano, ano. Kontrast trošku, ano. To byl. Takže jako, je to taková soutěživost, ne? Jako, kterou v sobě máš. Já mám rád, když soutěžím s dobrýma zpěvákama. Ano, ano. Víš, když jsou druhý a třetí. Ale když se tam sejdem v šatně, ano. Tak jim říkám, tak... To je jako na těch festivalech mezinárodně.
No tak, Karle, já vím, že seš v plný jízdě, koncertuješ, vycházejí další... Včera jsem měl koncert. Včera? Ano. Proto tak trošku ještě nejsem rozmluvený, tak... Ty jsi tam mluvil na koncertě? No ano. Jo? No ty mě znáš. No jo, já tě znám. Kolečně napsal těch průvodních... Promluv, ano. To je pravda. Ano. Já myslel, že to je tajný, já teďka vidím, ano, že není. Já doufám, že tohle půjde pryč. Taková tradiční tvoje věc, to byly vánoční koncerty. Vánoce jsou za dveřma, tak jako kde tě můžou diváci a posluchači, divačky, faninky tvoje v nejbližší době slyšet, vidět, řekni. Například 28. Čeho? Oslavíme 100 let státu našeho. 28. Ano, října? Ano. Máš pravdu. Co jsem řekl? Řekl jsi to správně. Akorát si měl říct, 28. října jsme oslavili výročí. Aha. Víš? Jo, rozumím. Ano. Řekni to znova. Tak teď už vím, jak to tady děláte. Hej, stop. Takže do konce roku žádný velký koncert? Žádný velký koncert. Ano. Ale moje agentura chystá, ano, nějaké překvapení k mým 60... Kulatinám. Kulatinám. Říkej, ano, kulatinám. Tak. Ať si každý myslí, co chce. Tak, ano, no, ano. K tým kulatinám, ano, velký koncert. S hodně hostama. Ano. Protože ty gratulanti mají prostě pro mě tu cenu. Ano. Zatím dobrý, zatím to bylo moc dobrý. 60, 50 nebyly vím, 60. A tak dále. 7. Super. Ale všecky, to už u všech kulatiny já jsem byl. Jo. Já pamatuju všecko. 50 byly v Lucerně. Ano. No, tak to vidíš. No to je paměť. Já už ani nevím, kdo to byl. Paměť? Ano. Teď už to můžu říct, teď jsem to celý psal. Ne. Paměť, prosím. Dřina jak kráva, on řekne paměť. No jasně, a teďka prostě kulatiny, takhle bych no, to řekl. Tak. Jo. Tak se na to těším, některé věci už nejsou opakovatelné, bohužel, ano, protože mnozí už jsou v rokovém nebi, ano, v tenorovém nebi. A tak možná přijdou noví. Ano. Jo, je tolik soutěží a musím říct, že skutečně stále více a více, ano, dobrých zpěváků a zpěvaček. A to mě trošku znervozňuje. Karle, tak je tam na ty tvoje kulatiny všechny pozveme, ano, a uvidí se, kdo je tady jednička. Ano. Karel Gott! Přátelé, nerad přerušuju váš potlesk, ale pochopili jste, dospěli jsme do samotného konce. Já vám všem děkuji za vaši pozornost, děkuji i všem hostům, kteří přišli, všem divákům, kteří přispěli na konto bariéry, taktéž děkuji a jsem velice zvědav ve výsledku, jak se to ukáže, že opravdu naši diváci mají dobré srdce. Věřím tomu. A dneska děkuji hostům, kterými byli Roman Maněk, Fabiana Bitigi, Karel Gott. Nashledanou.